Nechci tam s tím pomoct dovnitř s tou taškou, vidím, že to máte těžký, abych vám to tam vzal. My vám to naložíme, že dovnitř. Jestli chcete. Přímo. Kdo vám to neujel? Já vám to vezmu až do, nechcete, čekáte, až někdo přijde. Máte lehký asi, to zvládnete. Já to právě dělám takhle jenom, že jsem dobrý kluk, abych dělal lidem radost. A vy jste co? Nic, jen tak, prostě. Přesně. Já jsem starší, on je mladší. Do you need help with your luggage? No, fine, thanks, I'm a big strong guy. Budete chtít s kočárkem potom do vlaku pomoct, no. Nebo? No, tak ne, já vám... Ne, to je v pořádku, to je dobrý, my tady máme tačku. Ne, já vám určitě pomůžu. Tašku do toho, no, já jsem... Jo, no. Já to vezmu za kolečka. Za kolečka ne, tak to zapomíná. Jo, super, můžem. Tak čau. Paráda. Pani, nechtějí, mají to lehký a... Jede do Karviní tohleto. Jo, to my víme. Takže jestli jedete tím směrem, tak je to tady určitě. Bývá to napsané vevnitř na těch tabulkách. Lachvajce vám něco nestane, nechcete tady pomoct, ty schody jsou nebezpečné. No právě. Bude to mě, jedete na vlak. Jo, ne, jo. Tohle do Karviní je ten vlak. Tady je doprava. Baní, kde zase tady, tady je doprava. Baní, je tady. Tady nosíme zavazadla, jestli nechcete pomoct. To já vás rád vezmu. Nemoj. Tam jsou totiž vysoký schody, já to taky nerad vylejzám, ale s váma v náručích to vyskáču jak srnec. Chcete něco odníst? Ne vůbec, my nepotřebujeme pomoct, ale lehký, úplně ty knihy. Kam jdete, studujete, jo, něco? Já jasný, no. Z Prahy do Tábora. Bráka, tyhle holky jdou spolu, tak je, nebo nejdou? No jasně, my jdeme spolu, kam to táhneš? Aha. Tak... A jako vlastně? Kam budete, jedete tudy? No, jasně. Chcete hnedka tady? No. Tak fajn. A co se stalo, že toho máte tolik? To je slušný. Kolem nás vyhodili spolubydlící, protože už nás byli úplně na nervy. Jsme dělali bordel pořád doma, tak nás prostě vyhodili. Fakt jo.